Pokračujeme druhou částí, která se bude věnovat početnímu řešení vlastností obrazu. Takže početní řešení. Úmyslně jsem tady nechala ten obrázek, abychom si ukázali ještě jednou ty vzdálenosti. Vždycky máme ohniskovou vzdálenost nebo poloměr křivosti. Vždycky budeme mít předmětovou vzdálenost a vždycky budeme mít obrazovou vzdálenost. A tyto tři vzdálenosti spolu souvisí jednou jedinou rovnicí, které se říká zobrazovací rovnice. Ta zobrazovací rovnice je velmi jednoduchá z hlediska toho, jak vypadá. 1 lomeno a plus 1 lomeno a s čárkou se rovná 1 lomeno f. Tedy součet převrácených hodnot předmětové a obrazové vzdálenosti je roven převrácené hodnotě ohniskové vzdálenosti. Tahle ta rovnice platí pro všechny zobrazovací soustavy. To znamená pro oba typy zrcadel, duté vypuklé, a pro oba typy čoček, ke kterým se dostaneme někdy časem. Protože jedna rovnice platí pro tolikle zobrazovacích soustav, je potřeba mít nějakou dohodu, jak s tím nakládat. K téhleté dohodě se váže takzvaná znaménková konvence. Takže to je dohoda pro znaménka, která uvedeme tady k těm vzdálenostem. Podle této znaménkové konvence všechny vzdálenosti před zrcadlem jsou kladné, všechny vzdálenosti za zrcadlem jsou záporné. A z toho budeme vycházet. Tahle ta rovnice nám slouží k tomu, že nejčastěji z ní počítáme a s čárkou, tedy tu obrazovou vzdálenost. A můžou nastat dvě situace. Buď, jako tady na tom obrázku, nám a s čárkou vyjde kladné. Co to znamená? Podle této dohody ten obraz vznikl před zrcadlem. Takže obraz před zrcadlem. A když obraz vznikne před zrcadlem, tak jeho vlastnost je ta, že je obraz skutečný. Říkala jsem, jeden zápor, když je skutečný, musí být nepřímý. Viděli jste to na tom, nebo vidíte to pořád ještě na tom obrázku. Druhá možnost, a s čárkou, vám vyjde záporná. Ta situace teď tady nenastala, ale u dutého zrcadla nastat může. Znamená to, že ten obraz bude za zrcadlem. Pokud vznikne obraz za zrcadlem, tam slušný obraz nemá co dělat, takže je neskutečný. A je přímý. Tady máme tedy z výpočtu určenou první skupinu vlastností. Skutečný, neskutečný, přímý, nepřímý. Teď potřebujeme ještě zjistit vlastnost, která se týká velikosti. Tedy jestli je obraz zvětšený, zmenšený nebo stejný. Takže zase smažu tabuli na chviličku. Přerušíme. A pokračujeme tou poslední skupinou vlastností, a to velikostí. K tomu, abychom určili, jestli ten obraz je zvětšený, zmenšený nebo stejný, nám slouží veličina, které se říká příčné zvětšení.
Značí se velkým Z a je definován mnoha způsoby. My si uvedeme tři. První, který málo kdy budeme používat, a to poměr velikosti obrazu a velikosti předmětu, nebo mínus před zlomkem, poměr vzdáleností A s čárkou lomeno A. A poslední, mínus před zlomkem, A s čárkou mínus F lomeno F. Jenom připomenu symboly. Y s čárkou je velikost nebo výška obrazu, Y výška předmětu. A s čárkou je obrazová vzdálenost a je předmětová vzdálenost. A tady ještě ohnisková vzdálenost. Pozor na ta znaménka mínus před zlomky. Teď k čemu může dojít? Zatím nás zajímá velikost toho příčného zvětšení, bez ohledu na znaménko. Takže pokud velikost příčného zvětšení v absolutní hodnotě bude právě rovna jedné. To znamená, z je buď plus nebo minus jedna. Znamená to, že obraz bude stejný jako předmět. Druhá možnost. Absolutní hodnota bude menší než jedna. Minus jedna třetina, plus jedna polovina. Znamená to, že obraz bude zmenšený. A poslední možnost. Absolutní hodnota z příčného zvětšení bude větší než jedna. Znova zdůrazňuji, absolutní hodnota, takže to Z může být minus 2 plus 3. V každém případě ten obraz bude zvětšený. A pokračujeme poslední skupinou vlastností a to, co udělá znaménko u toho číselného údaje. Takže když Z nám vyjde kladné, co to znamená? Poměr dvou výrazů je kladný za předpokladu, že jak čitatel, tak jmenovatel má před sebou stejné znaménko. Znamená to, že jak předmět, tak obraz jsou orientovány na stejnou stranu. Když jsou orientovány na stejnou stranu od optické osy, tak ten obraz je přímý. Říkali jsme jeden zápor, takže když je přímý, měl by být neskutečný. Zkusíme se o tom přesvědčit bokem. Použijeme k tomu tady ten druhý vzoreček. Mínus před zlomkem A s čárkou lomeno A. A s čárkou je obrazová vzdálenost. Obrazová vzdálenost u neskutečného obrazu víte, že je záporná. To znamená, ten obraz vznikl za zrcadlem. Předmětová vzdálenost A je vždycky kladná. Těžko si stoupnete za zrcadlo s tím, že se chcete vidět, takže plus. Mínus lomeno plusem je mínus a mínus před zlomkem celkově kladné. Takže tady jsme se i matematicky přesvědčili o tom, že je to v pořádku. No a teď už přesně opačně, když Z bude záporné. Znamená to, že ten obraz bude nepřímý, předmět obraz, přesně tahle ta situace, orientovány od sebe na opačnou stranu a když je nepřímý, je skutečný. Abych měla jistotu, že umíte správně s tímhletím pracovat, zkuste si sami doplnit vlastnosti k obrazu, který bude charakterizován Z se rovná minus jedna třetina. Takže zajímá mě velikost, zajímá mě skutečný, neskutečný, přímý, nepřímý. Takže doufám, že všichni jste si řekli, že ten obraz je zmenšený, protože Z je v absolutní hodnotě menší než jedna. Všichni jste si řekli, že bude nepřímý, protože je záporná hodnota. A když je nepřímý, bude skutečný. Takže ještě jednou,
zmenšený, nepřímý, skutečný. Jestli si vzpomenete, když jsme kreslili, tak jsem vám říkala, že všichni si dáte předmět do vzdálenosti, která je větší, než je poloměr křivosti. A to z toho důvodu, abyste získali všichni stejné vlastnosti u obrazu. Protože u dutého zrcadla vlastnosti obrazu jsou závislé na tom, kam ten předmět dáte. A s jakými situacemi se můžeme setkat, si ukážete u následujícího příkladu.